Divoký západ. V dnešním díle podcastu Divoký západ vítám Lucii Vociovou. Lucie je organizátorka a zakladatelka taneční skupiny Baila Conmigo, jestli to říkám správně. Ano, říkáš. Já tě tady, Lucko, vítám a zajímalo by mě, kdo tě k tanci přivedl a od kdy vlastně tančíš? Já bych teda nejdřív chtěla poděkovat za vaše pozvání, že jsem semka mohla mezi vás přijet a udělat tento rozhovor s tebou. Co se týče tance, tanec mě vždycky lákal, už i tím, že jsem žila několik let v cizině, přesně řečeno v Itálii, tak vlastně už tam jsem měla možnost nahlédnout, jak Italové tanče dostačujícně salsu a bachatu, docela tehdát, už v tom období tím byli pohlceni a já jsem si říkala, to je něco hezkýho, tak jsem se občas koukla, někdy vyzkoušela nějaký krok, s tím, že po letech jsem se vrátila do Česka. Přesně jsem šla žít do Prahy, kde i ta Praha naše byla tím pohlcená v tom období. A já popravdě jsem se dostala k tanci, který mě velice pohltil, vlastně taky nějakou to svoji danou energii, a to bylo tango. A díky tangu zase dál děvčata, neboli kamarádky tehdát, mě doprovázely nebo mi řekly, hele, pojď s náma do tanečního klubu, ono se tam tancuje i salsa, je tam víc tanečních druhů. Tak jsme se tam přišli podívat a já jsem si říkala, no jo, tango má něco do sebe, ale i ta salsa je pěkná. A já vlastně díky té salse jsem měla možnost poznat latinský tanečníky, kteří žijou v Praze a i zároveň vyučují ten tanec, kde já v té době jsem vlastně poznala i mého partnera, který vyučuje salsu a bachatu, původem je z Kuby, neboli Kubánec. A tím pádem jsme měli možnost po určitých rozhodnutích se přestěhovat do Karlových Varů a začít vyučovat tanec tady v našem okolí. Takže tě k tomu hlavně teda potom přivedl k té taneční škole partner. Přesně tak, protože on tím vlastně, že už i vyučoval v Praze tehdát pod jednou docela velkou taneční školou, tak já jsem říkala, protože tím, že jak jde život, tak jsem vlastně otěhotněla, čekali jsme našeho syna a já říkám, hele, z té Prahy, z velkého města, půjdeme k nám do menšího města, bude to jednodušší, zkusíme i tu tvoji výuku vlastně nějakým způsobem prosadit nebo rozvinout tam. S tím, že jsme měli velký štěstí, jelikož já jsem ze začátku se snažila nakontaktovat okolní taneční školy, co jsme měli Sokolov, Karlovy Vary. V Sokolově o něj nebo o nás projevila jedna taneční škola, která nám dala to prvotní zázemí, kterým velice děkuju, protože to byl ten první krok, takový ten úvod do toho našeho kraje. A vlastně v okamžiku, kdy v tom Sokolově už ty lekce se tomu Rubenovi zaplňovaly, tak nám bylo oznámeno, že sice jsou rádi, ale tím, že měli svoje taneční aktivity plus ty naše, už to na ně bylo hodně. Říkali, my bychom byli rádi, kdybyste se o to začali starat sami. V tu chvíli vlastně jsem se do toho tam zapojila já, jakoby do té organizace a já říkám, tak dobře, tak já převezmu ten Sokolov a vlastně poté jsem se rozhodla to rozšiřovat dál do okolních měst, jak tomu třeba bylo Karlovy Vary, Ostrov, Chodov, teďka ještě přemýšlím, Cheb. Minulý školní rok jsme dokonce začali tančit až v Kadani. Takže je to vždycky o tom, co nám dá ten školní rok. Většinou vždycky, když někde začneme tancovat, tak tam působíme třeba 3-4 roky. Viděla jsem, že potom většinou vždycky lidi se jakoby natknou pro nějaký to téma, nějaký styl, ať už je to tanec, nebo i po té sportovní stránce, zumba nebo cokoliv jiného. Tak většinou to bývá, co jsem si jakoby tak všimla, že se někde tancuje 3-4 roky, pak třeba dáme rok pauzu, rok to zase se zaměříme na jiné město, po tom roce zase nás ty děvčata začnou vyhledávat ty pauzy. Vraťte se k nám ten tanec chybí, takže zase jsme se vrátili. Třeba je ten příklad zrovna Sokolov. V Sokolově jsme měli rok pauzu asi po nějakých 3-4 letech tance a zase jsme tam začali působit zrovna teďka tento školní rok. Takže je to takový jakoby zajímavý kolotoč, by se dalo říct, i po těch městech. A kde bydlíte s Rubenem? Kde máte to doma? To doma je v Chodově. Já jsem původně chodovská, takže Chodov. A mě napadá k tancování. Tančíte i venku třeba někdy, nebo je to jenom v uzavřených prostorech? To je dobrý dotaz. Ano, tancujeme i venku a z toho jediného důvodu, protože vlastně přes ten školní rok, ať už je hezky, nebo ještě takový to všelijaký počasí, zima a déšť a takový, tak vlastně jsme v sálech, kde neboli já to nazývám naše pobočky v těch městech, protože vždycky se opřeme zase o nějakou
instituci nebo i taneční školu, který nám dají k dispozici sál, který my si pronajímáme. Takže vlastně jsme vždycky tam v tom tanečním období školního roku a když začne léto, tak vlastně to je takový nepravidelný tancování. Spíš to funguje teda v Karlových Varech, protože v Karlových Varech působíme, by se dalo říct, skoro nejdéle a i ta taneční komunita v těch Karlových Varech je větší. Takže tam to máme domluvený s městem, kde tančíme vyloženě na Rolavě. To je vlastně jejich místní park, který tomu to mají hezky přizpůsobený. V tom parku je tam udělaný ze dřeva altánek, takže vlastně i v tom létě, že tím, že je to otevřený ten altánek, který je udělaný jakoby tak pěkně, tak tam profoukává občas ten větřík, děvčata si to velice užívají. Je to udělaný, že se tančíme jednou v týdně, a na bázi vždycky, že mám udělanou WhatsAppovou skupinu, vždycky holkám napíšu, holky, chcete tuhle tu středu, půjdeme, sejdeme se, děvčata mi to tam napíšu, já když vidím, že přibližně kolem 10 děvčat, říkám, tak jdem tančit. A holky si to velice užívají. Říkáš holky, a co muži? Zapojují se do tancování i muži? No, abych řekla pravdu, jak kdy a jak kdo a v jakém případě, protože vlastně ta výuka u nás začíná od dětí, pro dámský styl až po páry. Občas se mi ozve i nějaký jednotlivec, že říká třeba já bych rád, ale je to opravdu výjimečně, to vždycky by se dalo otevřít láhev a jdeme oslavovat, že muž má zájem, že se sám ozve, protože většinou je to vždycky na té bázi, že když začne tančit žena, tak doma manželovi vždycky říkám hodně odlehčeně řečeno, vymývá doma mozek, chci tančit, budem tancovat a muž pak to vždycky vzdá, je takzvaně zlomený a řekne, tak jdeme tančit. A vlastně na té bázi vlastně vzniká vždycky ten kurz pro ty páry, že vlastně ta žena, která u nás třeba tancuje rok, 2, ten dámský styl a chce se posunout dál a pak chce sdílet i s svým mužem hlavně nějaký další koníček, který by měli třeba přes to zimní období nebo takhle, tak vlastně tam potom se zapojují i ty muži. To si připomněla úplně i můj příběh, kdy já jsem svého partnera přemlouvala, aby se mnou chodil do tanečních pro dospělé, že by to byl můj sen a poněvadž mě miluje, tak mi to vyhověl a chodili jsme na pár lekcí a pohořili jsme na tom, že mu vadilo, že tančíme příliš mnoho tanců a skončili jsme u polky, která mu prostě absolutně nešla paradoxně a říkal, já bych chtěl, aby jsme se učili jeden tanec. Jak je to u vás? Kolik tanců vlastně se u vás učí? U nás my zásadně jsme začali se salsou párovou s tím, že ta je velmi oblíbená, ale když to povím takhle jakoby z pohledu Evropy, v Evropě hrozně moc začíná převládat bačáta. Takže samozřejmě jsme otevřeli i kurz bačáty a teďka je to jakoby na těch párech, co jim víc jde k srdci. Protože někomu třeba víc vyhovuje salsa, je víc rytmitnější, víc do rytmu, někomu zase víc ta bačáta, protože je víc intimnější. Je to vždycky o tom, aby si to ten pár vyzkoušel, protože třeba dám příklad, některým mužům vyhovuje víc salsa a najdou se v té salse, a zase někomu víc ta bačáta. Je to o tom. Co je náročnější na kroky? Že asi ty muži bojujou, že? Salsa je přísnější, bych řekla. Takže spíš třeba pro muže doporučení jako bačátu. No, tam je to spíš o tom zase, kdo jak si to jakoby převezme, jak komu, co se netěžko říct, komu bych co doporučila, protože opravdu si musí vyzkoušet oba dva druhy tance. Je to vhodné i pro úplně začátečníky, když to si to představím, že to je někdo, kdo třeba nikdy netančil a najednou by si řekl, tak já to chci zkusit, a nemusí se toho bát? Určitě ne, z důvodu i toho, jelikož ty učitelé tím, že už vyučují několik let, mají velkou trpělivost s těma lidma. A třeba když vyloženě vezmu toho Rubena, který tady má tu hlavní výuku, vlastně, kterou vede on, tak on má velkou trpělivost a nezdává to s těma lidma. Kolikrát já vždycky říkám, když jich je víc těch párů, nebo i když jsme v tom dámském stylu a je těch žen tam třeba víc, a říkám, nikdo se nebojte, jestli si myslíte, že jste někde vzadu a že vás nevidí. Říkám, ten má oči i tady. Říkám, my mu neutečete a je to tak. Je velmi vnímavý, jak říkám, i teda trpělivý, takže vždycky jde k tomu páru nebo k té třeba ženě, který nejdou ty kroky a je tam a drilluje to s nima. Že kolikrát lidi říkají, ne, nech nás být, my si to doučíme doma a on, ne, tady se mnou. Takže aspoň takhle, takže i ty začátečníci z toho nemusí mít obavy. Vy máte teda i více lektorů, k tomu se dostáváme. Odkud jsou? Tam je to už jakoby na té bázi, jaká ta národnost, který máme zrovna v Čechách. Protože tím, jak říkám, ty lektoři většinou vždycky jdou z té svojí původní země, jakoby ty hlavní, jak bych to řekla,
odkud pocházejí. Takže ať už je to Kuba, ať už je to Brazílie, ať je to Dominikánská republika, Kolumbie. Jo, a teďka je to o tom vlastně, jestliže ty učitele na co se přesně zaměří, protože hodně učitelů, nebo i ty, co mají vystudovanou, tak třeba radši dělají jenom show a dělají u nás v Čechách nějakýma agenturama, které vyloženě jsou zaměření pro vystoupení, ať už pro města, nebo hotely, nebo nějaké příležitosti, anebo některý z těch učitelů říká si, ne, já jsem prostě to studoval, chci to předávat dál a na té bázi vlastně jsem mezi těma lidma a nabízím tu možnost, že vlastně, když už vidím, že Ruben, když má ten svůj týden plně zaplněný a teoreticky nestíhá, tak vždycky jdu už mezi ty známí, co vím, že dělají tu výuku a vždycky jdu třeba za tím Brazilcem a řeknu, hele, ty vyučeš ještě i salsu, máš i vlastně tu bačátu, plus sambu samozřejmě, protože Brazilci, ty jsou slavný svojí sambou. Tak vždycky říkám, já mám tady tyhle ty skupinky, měl by si zájem o tyhle města a vlastně na té bázi já s nima navazuju dál ten kontakt a tím pádem uspokojuju to naší klientelu. Takže takové individuální a vlastně pokaždé to může být třeba jiný lektor. Přesně tak, jiná národnost. Vždycky je to podle té, jak bych to řekla, poptávky, když to řekneme takhle. A dorozumí se? Přijde na to, každý z nich, jak dlouho je tady a jak se musel, jakoby, nebo byl v nějakýma okolnostma nucen se naučit češtinu. Abych řekla pravdu, z nějakých, nechci křivdět všem, ale ze 70% ty lektoři spíš vyučují ve španělštině, ve svý rodním, jakoby ve svý rodné řeči. Z důvodu toho, protože když jsou v Praze, oni furt žijou v té svojí španělské komunitě, když to řeknu takhle. Takže oni, ať už tu práci, jak si mezi sebou předávají nebo dohazují, furt i ten tanec. I v dnešní době hodně lidí mluví italsky, španělsky, když budeme se bavit zase o českém národu, takže jim to zase hodně moc ulehčují v té komunikaci, takže oni nemají tak velkou potřebu se učit česky. A zase třeba na úřadech, když se chtějí nějak domluvit, tak se domluví anglicky. Takže to už musí být, aby někdo z nich úplně mluvil krásně, plynule česky. Většinou to je třeba, když už někdo si založí tu rodinu a mají tady děti a pak se s nima třeba i vyučují, tak mají větší motivaci k té češtině. Jinak většinou ty lekce jsou takový půl na půl španělsky, česky. Ale musím říct, že to ty lekce vůbec neovlivňuje. Ty učitelé se vždycky hezky vysvětlí, klienti je krásně pochopí. Nikdy se mi nestalo, že by se mi někdo stěžoval a já jsem jí nebo jemu nerozuměl. A hlavně tanec je názorný, takže se to dá i okoukat. A Ruben ten mluví tady česky. Ty jsi mluvila o té motivaci, když tady má tu partnerku a děti, což jako vy jste splnili. To je pravda, ale my tam jsme měli velký problém číslo 1 tím, že jak já jsem žila hodně let v Itálii, takže vlastně my tu domácnost máme italsko-španělskou a on není tím pádem motivovaný, aby se učil česky. Tady jsem prohrála totálně já, protože kdyby měl nějakou úplně typickou Češku, která by na něj buď doma anglicky nebo česky, tak asi by byl fakt nucený. Ale tím, že já jsem mu to hodně ulehčila, tím, že mluvím jakoby jeho řečí, nebo on tou mou, vlastně tou italštinou, tak tam je to trošku malinká tragédie. A ty si říkala, že máte syna a ten mluví všemi jazyky. Leo, no, on je tím, že nás hrozně strašili, aby Leo zapadl ve školce, aby ty řeči neměl pomíchaný, takže my s rodinou jsme spíše na Lea mluvili hodně česky. S tím, že Leo rozumí jak italsky, tak španělsky, občas tam už to míchá nějakýma těma slovíčkama, ale zásadně odpoví česky, takže taky to Rubena nešetří, Ruben na něj španělsky a Leo se otočí a tati a jenom čeština tí, takže Ruben musí tu hlavu hodně zaměstnat. Asi tak. A vy děláte lekce i pro malé děti, Leo třeba už tančí? Leo začal tančit, nebo respektive, když s náma, když byl menší, jezdil na ty lekce, jeho hrozně moc upoutala bačáta. Do té bačáty se tam kroutí na salsu, to jako, jak říkám, salsa je přísnější taky. Takže no, salsu zatím jako kouká, jakože... Ale musím se přiznat, máme ve Varech známýho, který dělá street dance. Leo, když viděl ten street dance, tak rozhodně šel tam takhle, to i sám Ruben vždycky tak kouká, říká, ale já street dance nevyučuju. A já říkám, no, ho to teďka upoutalo, je malej. Ale jo, je vidět, že ty děti jsou chytlaví, líbí se mu víc stylů. Od kolika let tady vlastně i vy děláte ty lekce pro děti? Já bych řekla pravdu, co se týče dětí, to pro nás je každý rok takovej začátek, jelikož já jsem děti asi poprvé zkoušela minulý rok.
a s tím, že jít do podvědomí lidem nebo maminkám, že děláme i ty děti, je velice těžký, takže minulý rok se mi to nepovedlo, jenom jsem měla možnost, že se mi třeba ozvali, dám příklad, 3 maminky ve věku 4-6, 3 maminky ve věku 8-12, je to takový. A ono je hrozně špatný potom nakombinovat ty děti. Já vždycky říkám, že by bylo nejlepší třeba od 4 do 6, od 4 do 7 let jedna skupinka, nějakých 8 dětí, potom třeba od 7 do 12 další skupinka, aby to tam nebylo myšmaš různý věkový kategorie, protože to by taky nedělalo dobrotu. No a prozatím se nám to ještě nepovedlo. Furt se snažím. I letos, i když jsem se snažila o ty dětské skupiny, tak zase každý město, 4-5 maminek od každé věkové kategorie. A zase jsme to bohužel nedali dohromady. Ale vždycky říkám těm maminkám, já to nevzdávám. Třeba ještě po novém roce v lednu se to povede, že vždycky slibuju, že nějaký ty upoutávky budu stále dál publikovat a dostávat lidem do vědomí a doufat, že se ta dětská skupina utvoří, protože děti to je něco úžasného. Jasně, a co se v mládí naučíš? A pak je z toho ta celoživotní vášeň pro mnohé a mohou to mít nejenom pro radost, ale někdo to má jako životní náplň a potažmo se tím může i živit. V podstatě, protože i čeští tanečníci si myslím, že mohou být ve světě dost úspěšní. Stalo se vám třeba, že jste si vychovali na těch lekcích někoho, kdo pak vlastně v tom pokračoval, ať už v té salze nebo bačátě a věnuje se tomu profesionálně? Musím říct, jako, že za nás úplně tady v tomhle tom ne, protože vlastně Ruben je v Čechách nějakým 8. 9. rokem s tím, že předtím působil v té Praze a teďka v našem kraji ho máme necelých 5 let. Takže tím, že neměl možnost vlastně se dostat někomu brzkém věku, když to řeknu takhle, ať už třeba od toho dítěte nebo dál, takže neměl vlastně možnost vychovat v něm vyloženě nějakého toho tanečníka. My jsme měli možnost vlastně se dostat mezi už dospělý ty páry, nebo i ty ženy vlastně, co tancujou, tak to většinou je třeba věk 28 až 60, protože ten věk je, taky v těch lekcích jsou ty ženy prostě pomíchaný, tam ten věk nehraje roli, tam je důležitý, aby každý se cítil dobře a aby zdravotně to zvládal. Takže tím pádem spíš on předává teďka tu radost v tom tanci. Lucko, ty jsi říkala, že Ruben je tady nějakých 8-9 let. Tak kdy jste založili vlastně vaši školu? My vlastně s tou taneční školou, která byla v Sokolově, tak jsme navázali kontakt někdy srpen 2018 s tím, že oficiálně jsme začali tančit od září, takže od roku 2018. Kromě toho, že vlastně máte taneční školy tady po kraji, tak jezdíte i do zahraničí na nějaké taneční dovolené. Kam vyvezete vaše účastníky kurzů? No, máme 2 možnosti. Z toho ta jedna je vždycky dovolená v Evropě. První roky jsme jezdili do Chorvatska přes jednu taky takovou rodinnou cestovku, která to tam měla moc hezky uspořádaný a měli jsme tam u nich i prostor vlastně ty možnosti, ty výuky, protože vždycky na těch dovolených to probíhá tak, že jsou 2 hodiny ráno a 2 hodiny vždycky v podvečer, jakoby, takže 4 hodiny denně se tančí. A plus vlastně v tom programu je vždycky 1-2 dny odpočinku, kdy potom ty lidi si jezdí po těch výletech, po okolí, aby to nebylo jenom, že jsou tam svázaný v tom daném městečku, protože musí s náma odtančit ty 4 hodiny. A tím, že že když potom se jezdí často na jedno místo, tak potom kolikrát ty lidi se vrací ten rok. Většinou vždycky jsme měli takový jádro 80 lidí, co doopravdy to léto si nenechali s náma utéct a pak na ně vždycky nabalovali další lidi z celé České republiky, protože já vlastně, když publikuju to naší taneční dovolenou, tak to publikuju po různých skupinách, když to řekneme facebookových až jiných sociálních sítích, ale tanečních skupinách, kde vlastně nabízím tuhle možnost s náma vycestovat. Takže vždycky s náma jelo takový to naše taneční jádro, co nás znalo a na to se nabalovali lidi z celé České republiky. No a ty lidi, když pak jezdí častěji, jak říkám na to a samý místo, tak už potom říkají, mohli byste to změnit, že už jako chápu to. Takže jsem dostala další možnost zase tím, že já se dobře orientuju v té Itálii, tak třeba letos já jsem jela do Itálie až na Sicílii a měla jsem možnost vlastně se domluvit tam na daném místě, uspořádat to tam. Musím říct, že jsme tam našli hezký místo a teďka je to o těch lidech, jestli budou chtít věc až tam. Protože určitě autobusem by to nebylo, tam už by to byl letecky. A
Už je to přece jenom trošku dál. Takhle. A potom ta druhá část, jakoby té možnosti dovolený, vždycky to vychází jednou za 2 roky, se snažíme uspořádat taneční dovolenou na Kubě. Což i letos zrovna jsme na té Kubě byli. Jelo tam vlastně skupinka 12 lidí, z toho bylo 11 žen a 1 muž. Ale tam to funguje zase trošičku jinak, protože tím, že je to Kuba takhle. Když to vezmu jakoby o krok naspět, když se jedná o tu Evropu, tak tam jezdí s náma ty naši lektoři. Ať už je to Ruben, nebo třeba i ta Verčalálová, s ní jsem se i taky domluvila, že třeba to příští léto, že by jela i ona, nebo ještě vlastně spolupracuju s jednou maďarskou lektorkou, která žije v Praze, která vyučuje bačátu, sensuálku. Takže vždycky s těma lektorama tady se jakoby domluvím a ty si beru z Evropy. Co se týče té Kuby, tak tam je to trošičku jiný. Tam to zařizuje Ruben, jelikož je na domácí půdě, a tam to ale funguje tak, že on vyjede s tou skupinkou, oni tam mají vždycky 2 hodiny ráno tanec, potom je tam pauza na oběd, jede se odpoledne na pláž, večer domů večeře, jakoby na té ubikaci, kde jsou, a večer jsou tančírny, kam se berou, vlastně, kde mají možnost praktikovat to, co se učili ráno. Ale tam to všechno funguje trošičku jinak, protože například teďka tam jelo 11 žen a 1 muž a tam to je tak, že tam se nasmlouvá jedna taneční škola místní, co tam je, a těch 11 žen dostane 11 učitelů tance. Takže vlastně v tu chvíli mají danýho tanečníka, že nemusí sebou brát toho svého životního partnera. A nebo třeba, i když to vezmu zase o ty další 2 roky víc dozadu, co jela jiná skupina, ta jela větší skupina, jich asi bylo 18, něco takového. Hodně bylo manželských párů nebo jakoby celkově jakoby partnerů, co spolu žilo a tančilo. A tam to bylo, že žena dostala učitele, manžel dostal učitelku. A prostě to ráno si to tam každý odtancoval s tím učitelem a vlastně se sešli na oběd a pak ty tančírny večer fungovaly zase tak, že buď ten pár tancoval, že chtěli spolu, anebo se domluvili, že ten učitel se vyučoval vlastně v ranních hodinách, taky třeba doprovázel na ty tančírny, aby pokračovali dál a praktikovali. Takže oni takhle vyloženě prohloubí ten tanec i tu výuku, protože tancují s tím domorodcem, když to řekneme takhle. A kdo tě naučí víc tancovat, než vyloženě ten domorodec? Je to tak? Ten ti předá nejvíc. Máte nějakého rekordmana, kdo u vás vydržel nejdéle, že opravdu chodí pravidelně už třeba několik let? To máme, musím říct, ať už děvčata z Karlových Varů, co dochází na salsa lady nebo bachata lady, tam máme letitý holky, co fakt dochází, ale i v těch párech. Jsou to lidi, že když se natchnou, dokonce v jednu chvíli jsme i přemýšleli, že dáme chviličku pauzu a když se to dostalo mezi ty páry, tak to bylo, no Luci, ty si děláš srandu? Jako, a já, tak ne, tak pauza ne. Takže lidi doopravdy se natchnou a berou to už potom jako jejich samozřejmost, kterou mají v životě a nechtějí o ní přijít. To je hezký. To je podobně prostě třeba jak se s posilováním, když někdo tomu najde tu vášeň. Přesně tak. To vás musí těšit jako lektor nebo tebe jako organizátorku, že ty lidi chodí pravidelně. Mě to těší, že vlastně i přes ty roky doopravdy zůstaly ty stálice, že se posouvají dál a tančí. A pro toho lektora musím říct, že pro ně je to jakoby velký náboj té energie. Oni v tom mají tady tohle uspokojení, že vidí ty spokojený lidi v tom sálu. Dneska jsme tady společně v Mariánských Lázních a já jsem slyšela, že plánuješ nějaké taneční večery tady v Mariánských Lázních. Pojď nám to přiblížit. Ano, domluvili jsme se tady, našla jsem, by se dalo říct, co se týče organizace, takovou spřízněnou duši a to je Milan Uksa, s tím, že taky to byla náhoda. Já jsem začala, nebo jsem chtěla pořádat lekce v Chebu, což se podařilo, to jsme začali tancovat, ale tím, že jsem se koukala tady po tom vašem okolí, kde by se třeba dali pořádat nějaký taneční akce, tak jsem vlastně narazila na pana Uksu. No, měla jsem možnost se s ním sejít osobně, popovídat si vlastně o těch nějakých myšlenkách, kdo co by chtěl uspořádat, kde a tak. No a pan Uksa vlastně se mi svěřil, že to vidí úplně stejně, že už dlouho si pohrával s touhle myšlenkou ve smyslu taneční večer, kde by se lidi pobavili, ale to jsem trošičku všechno hodně přeskočila a šla jsem hodně dopředu. Ono vlastně i bylo na tom to, že vlastně já jsem se s panem Uksou o tom bavila ve smyslu, jsme si říkali, jo, rádi bychom něco hezkého uspořádali. Chtěli bychom, aby lidi se pobavili,
A zároveň jsme došli i na téma, aniž bych ho chtěla vytahovat, ale ta doba covidová, která nás všechny hrozně zasáhla, kde po ní vlastně všichni cítíme lidi by se rádi scházeli, chtěli by rádi zábavu, ale už neumí se scházet, protože ta doba covidová nás zasáhla a naučila nás takzvaně sedět doma a být jakoby stranou, by se dalo říct, a jak bych to řekla, nescházet se. Takže my jsme se vlastně naladili na stejnou vlnu, kdy jsme si říkali, my bychom zase těm lidem rádi otevřeli ty dveře do té společnosti, do té zábavy. S tím, že vlastně tam vznikly 2 myšlenky. První je, že ano, ty taneční večery s těma lektorama, kde vlastně by třeba byla ukázková nějaká hodina, nebo klidně i ty lekce v těch Mariánkách, aby zase lidi poznali něco jiného. A potom taková ta druhá podmyšlenka, která nás hodně nadchla, bylo to, že já jsem vlastně se panu Uxovi zmínila, že začínám zakládat seznamku. Začala jsem mu vyprávět, jak by měla fungovat, a on říká prý, a to by se mi právě tady u nás taky líbilo, protože vím, že přesně lidi mají problém, jak se někde potkávat, někde se seznámit a popřípadně najít i třeba to novýho životního partnera. Tak jsme si řekli, že bychom začali uspořádávat tyhle druhy večerů, ať už by byly na bázi taneční, ale i zároveň seznamovací. Že lidi vlastně, kteří by tam šli, tak už by mohli třeba ať už v páru, ale i hlavně to, že ví, že když tam půjdou sami, takže tam ten protějšek můžou najít, ať už třeba v tom tanečním sektoru, ale i třeba v tom životním. A ty jsi mi říkala, že to je v nějaké fázi teda plánování. Ano. Kdy se na to můžou naši posluchači, diváci těšit? Kdy se budou moct začít takhle krásně seznamovat tady v Mariánských Lázních? Tohle to ještě musíme, abych řekla pravdu, trošičku dopilovat, protože my, když jsme s panem Uxou o tady tomhle začali jednat, tak to bylo před létem už, se máme jakoby v podvědomí delší dobu, ale věděli jsme zároveň, že i to léto je takový specifický, že hodně lidí na dovolených, nejsou tak přítomný v tom městě nebo v tom okolí, takže jsme si říkali, že se domluvíme na termínech, které by začaly od podzimu a dál. Takže vlastně, to už se blíží. Přesně tak. Takže už to tam máme nějakým způsobem nastartovaný. Teďka už jenom veřejně potom vlastně dáme přes ty sociální sítě datumy a zahájení. A kde se to dozvíme teda, až to vypukne? Určitě to bude taková ta klasika, ty sociální sítě, facebookové skupiny, potom i nějaký ty určitý kanály pana Uxy, co on už má, protože vlastně je místní těch Mariánských Lázní, je, bych řekla, docela známý po okolí. Takže to pak už bude všema kanálama a mám pocit, že to lidi nepřehlínou. Dobře, tak to se moc těšíme. Na závěr bych se ještě ráda zeptala na to, proč by vlastně lidé měli začít tančit, ať už je to teda bačáta nebo jakýkoliv jiný druh tance, proč by to měli zkusit? Co jim to přinese? Vytáhne vás to z toho všedního života nebo z toho všedního dne. Protože vždycky tanec, ať už i tanec nebo sport, nás posune někam jinam, ve smyslu nám to dodá víc energie, dá nám to možná pocit víc prožití toho dne. Hlavně já třeba, když vidím od nás lidi, když odcházejí z té hodiny, tak i třeba holky kolikrát říkají, jsem přišla z práce, byla jsem naštvaná, ale tady prostě jsem to ze sebe shodila, nabili jste mě tou energií a úplně wow. Jo. Takže je to o té trošičku i životní změně. Jestli někdo chce vystoupit z nějakého toho svého komfortu, by se dalo říct, ale zase jak ho můžeme nazvat, komfort, protože můžou to být komfort všedních dnů, prostě zažít něco nevšedního a nabít se tou pozitivní energií. A kdy začíná nejbližší nový kurz, do kterého by se mohli naši posluchači zapojit? My právě teďka jsme začali, většinou taneční školy začínají fungovat, aspoň v té naší tady lokalitě, začátkem září, půlka září, protože vždycky ty září jsou chaoticky, ať už pro ty maminky s dětma, protože školy, takže většinou se vždycky začíná od nějakého 10. 15. září. My jsme začali od 17. ale od 18. září, protože právě zrovna ten Ruben byl na té Kubě a vrátil se přesně 17. září z Kuby. Takže já jsem to tam rozplánovala, že od 18. dál jsme začali zahajovat kurzy, takže kdyby měl třeba někdo ještě zájem, tak se může kdykoliv přihlásit. Tak to ještě stihne a potom vlastně zase pokračuje kurz nějaký jarní? Ono je to tam většinou udělaný tak, že ti, co začnou tancovat v září, tak většinou tancují celý školní rok. Oni třeba ty naše kurzy, ano, trvají 2-3 měsíce, ale je to vždycky udělané jenom tou formou těch plateb, abych já ty lidi nezatěžovala těma platbama. Jinak je to vždycky většinou ta skupina, která když začne v září, tak protancuje celý školní rok. Takže takhle dlouhý je ten kurz, vlastně jednotlivý.
Výborně. Já ti, Lucko, moc děkuji za příjemný rozhovor, plný tance. Mě to nadchlo minimálně, abych si pustila třeba hudbu a doma si trošku rozvlnila boky a doufám, že to nadchlo i naše posluchače. Moc ti děkuji, že jsi dorazila k nám do studia a přeju ti, ať vám to tančí, ať máte hodně zájemců a ať si to užíváte. Já bych ti chtěla poděkovat, že jsem měla možnost si tady s tebou o tom všem popovídat a určitě ano. Divoký západ.